Nazdar lidi, je tady další krásný sobotní den a já jsem teďka zase teda sám, podobně jako minule, na takovým krásným velkým políčku. A neočekávám od toho políčka asi toho nic moc, snad jen prostě, že tady najdeme nějaký mincičky, nějaký rakouskou hersko a takový ty věci, co se obyčejně nacházejí. Ale dneska bych vám chtěl ještě ukázat zase něco speciálního a chtěl bych vám ukázat, jak já zaměřuju. Takže si ukážeme, jak se zaměřuje s GPS-kou nebo jak zaměřuju s GPS-kou a případně jaký aplikace na telefonu právě v rámci zaměřování používám. Jo? Takže vlastně to bude taková dneska hledačka, ale zároveň ještě s nějakým typem, s nějakou výukou. Tak jo, první signálek je takovej silnější 79, 80, 78. Je to nějaký drát smotanej, nebo... Aha, ne. Tak je to takováhle kytička, takovýhle jakoby florální motiv, zřejmě z nějakého kování. Takže to vyhazovat nebudu. Za odpadek tohle určitě neberu, protože to je vlastně umělecky zpracovaný kov. Pěkný. No tady máme 87, 86, přesně tady. Je to vyrejpnutý někde. Aha. A všímám. A je to skutečně mincička. Není to kolečko žádný podobný, ale tím jak je to takový doběla, tak vy už poznáte ten motiv, tu jedničku, dole lipový ratolesti, ty nejsou moc vidět a je to protektorátní koruna. Podívám se na rok. Rok bohužel není čitelný, ale prostě zinkáč. Takže první dnešní mince. No myslím si, že keltský nebo římský sklo to asi nebude. Tady vidíte, jak je dobrý mít oči otevřený. A vypadá to, že to bude nějaká mozaika, jo? Nebo něco takového. Nic starého samozřejmě, nebo nějaký drahý kov to nebude. Možná, že by to mohl být i plast. Jo, ale tím, jak je to tak podivně poškrábaný, rozlámaný. Nevím, každopádně hezký tmavý modrý sklíčko. To vždycky potěší, jo? Takže mějte oči na šťopkách. Na zemi můžete nacházet i takovýhle pokládky. Tak jo, tady taková slabší 81, 83, to bude asi dost hluboký signál, takže si to kopnem schválně, jak to bude hluboko. No, moc mě to teda nepotěšilo, vás to taky nepotěší, protože to vypadá na desetník socialistický a ještě ke všemu takhle hnusně ukouslej, jo. Takže tak. Fuj. No a tady máme silnej 90-kovej 89-90 signál. Takže nějaký velká měděná mince, měděný krejcar, něco takového. By mě potěšilo teda. No a je to velký kus, vypadá to jako nějaký odznak. Nebo něco takového. Je tady ČS, takže to bude nějaký československý. Co tady je? VO. Já to trošku líp očistím. To byl asi nějaký odznáček. Nahoře je hvězda, takže to bude možná něco už socialistického. No a je to nakonec takováhle nádhera, je to skutečně socialistický odznak, protože dole je napsáno za příkladnou práci, takže tohle se dávalo soudruhům, soudružkám, údernicím, úderníkům, kteří příkladně a vzorně pracovali. Takže to určitě dřív někoho potěšilo, ale je jasný, že on to pak asi zahodil tady do pole nebo do odpadu. ČSPO, to ještě nevím, co je PO, pracovní odbor nějaký nebo něco takového. Zkusím se ještě podívat. No tak nakonec je to ještě něco trošku lepšího. Je to Československý svaz požární ochrany. A dřív to bylo smaltovaný, bylo to barevný. A tady vzadu bylo dokonce pořadový číslo.
jo, tady vylisovaný, nebo jenom právě nabarvený, napsaný, takže to možná ještě nezjistím, ale tohle je pěkná věc, Československý svaz požární ochrany za příkladnou práci, takže to mám radost. Sedmdesát dvojka, 74. Jasný tón, vysoký, barva. Tak, trošku mi trvalo, než jsem to v tom vykopanci našel. A modří už vědí, že to je prostě normální zbytek nábojnice od brokovnice, ta roznětková část. 61, 63. Takovej docela nestabilní signál, tak moc se mi to nelíbí. To bude nějaký stejně hliník nebo tuba nebo kus něčeho takového. A je to kolečko a úplně zelený, takže to typujem na dvou heler nebo na dvou filer. Je to takový lesklý. A nebo možná na krejcárek 1800, já nevím, 60. Vůbec nic na tom nevidím teda. No, budem předpokládat, že to je spíš krejcárek než dvouheler, protože ten dvouheler by tam měl na sobě aspoň něco. Ale první Rakousko-Uhersko dneska. Další barvička 76, ale až 83, ne. Jo, 85, 72, no. Docela to skáče teda. To se mi nelíbí. No a já už vidím, je to, proto to bylo takový složitý ten signál, je to olověná kule lovecká. Jo, 19. 18. století. Přemýšlím o tom, že bych udělal speciální video o kulích, jak se kule vyrábějí. Vyrobíme si spolu kuly, mám na to totiž takový speciální kleště a ukážu vám právě, jak se to dělá, a byste si uvědomili i různý kousky, které vlastně od těch kulí pocházejí, že pocházejí právě z té výroby. Jo, takže vidíte nějaká 86, zcela určitě to bude barva, silný signál. Když to obejdem, tak se promění teda ve dvojtej. No a dvojtej byl především proto, že to bylo nejspíš tenhle ten plíšek, který byl pravděpodobně na štorc. A vypadá to, že to je nějaká obyčejná podložka z hřebíku nebo nějaký plíšek. Nemyslím si, že by to bylo něco, co by mělo k něčemu konkrétně sloužit, protože to není úplně přesně čtverec. A má to vlastně v sobě dírku takovouhle, takže to vypadalo, že to prostě bylo na střeše, že to třeba drželo dechtovej papír nebo něco takového. Takže škoda, odpadek. No a tady to zase typuju na nějaký měďák nebo na něco takového, 79, 80. Zase takovej občas dvojtej signál, možná, že to je mělko, anebo to zase na štorc. No výborný, takže další dnešní kolečko, vypadá to, že je docela sežraný, že má takový ty výkvěty, takový ty výrůstky, jak tomu říkám, takový ty puchejře, takže bych to možná mohl i tipnout na dvou heler. Ale zkusíme to očistit. No, netuším, možná je to ten dvou heler, možná ne, co myslíte? Je to teda každopádně pěkně hnusně sežraný. Tak jo, čistá 80, ať jedu jak jedu, takže možná velice mělko, krásný signál, silnej. No a krásný byl, protože to byla mince, a silnej byl, protože to bylo velice blízko povrchu. Netuším zatím na první pohled, možná nějaká jako první, možná i komouš, možná to bude socialistická mince. Jo, trochu jsem si to myslel, je to socialistický dvacetník, lev v erbu a dvacítka na druhé straně.
Takže 71, 72. Signál není úplně jasný, ale je silný. A je to kousek olova. Nemyslím si, že to je kulka, určitě ne. Nebo střela. Ale zároveň si nemyslím, že to je plomba. Teď jsem chtěl říct, že to... Tak to asi bude plomba, když to má tady takový zářez. Akorát je prostě napálená z této strany. Jo, plomby poznáte vlastně tím, jak se skládají právě ze dvou dílků. Tak mají takovýhle v sobě takovýhle zářezy, přes který právě vedly, nebo ve kterých právě vedly ty provázky. Jo, jak ta plomba vlastně pečetila nějaký pytel nebo něco takového. Takže jo, takže plombička. Bohužel teda bez nápisu. Jo, 79, 78 zase. Takže zase takový mincovní signál hezký. No a vy už poznáte, kdo se koukáte na videa, co to je za minci, hned podle prvního pohledu. Je to desetník, první republika, měďáček. Tak jo, 86, 83. Ale takový už jako mám pocit hraniční signál, že když tu cívku přizvednu, tak už to neslyším. Nevidím IDčko. Teda slyším to, ale nevidím IDčko, takhle. Takhle to je slyšet možná líp. Házíme to 87. No, nebudu vás napínat, jdem to kopnout. No podívejte se, v jaký to bylo hloubce, ale jasný, že jsem to slyšel, protože to bylo vlastně relativně velký. Já už jsem to trošku očistil. A podíváme se, co to je. Vypadá to jako nějaká psí známka, nebo jako nějaká cedulka. Nemyslím si, že to je obyčejná cedulka, která se dávala třeba k nějakým pytlům, protože je zdobená, jo. Nesedí mi moc to, že tady je vlastně zdobený, čili to nebude jen tak něco, to bude prostě odpejska, jo, nebo něco takového. Takže já to ještě víc očistím, podíváme se na ty čísla a když tak na nějaký detaily. No tak to je teda něco zajímavějšího, je tam napsáno Král Vinohrady. Já jsem si myslel, že to bude jako pan král, který bydlí na Vinohradech, ale vlastně Vinohrady se správně jmenují Královské Vinohrady v Praze. Takže to jsou Královské Vinohrady v Praze 769, takže psí známka možná. My samozřejmě nejsme jako v Praze, jo, ale tady na druhé straně je nějaký jako holubička, nebo co to je, taková jako takový motiv, nevím, každopádně Královské Vinohrady 769 a já si myslím, že to bude prostě psí známka. Nic jiného mě nenapadá. No a teďka samozřejmě přijde slíbená pasáž o zaměřování nálezů. Vy zaměřovat nálezy samozřejmě můžete s pomocí klasický turistický GPSky, jako například tady ten Etrex Legend. Je to už dost starý stroj a za chvilku si povíme, proč je to vlastně nevýhoda. Když si ten přístroj zapnete normálně a počkáte, až se chytnou družice, tak vy vidíte, že nahoře máte napsanou přesnost, jo. Teďka to nemáme úplně chycený, takže přesnost máme 12 metrů, ale po chvilce nám ty satelity budou přibývat a začne se ta přesnost zvyšovat. Ale bohužel se nezvýší na úplně uspokojivý číslo. Jo, máme tady teďka 7 metrů. Teďka tady máme 6 metrů. A v podstatě někdy se mi objevuje dokonce 5 metrů, což je tady. Ale víc vám ta přesnost na těch starších GPSkách prostě nevyleze. Jo. Takže samozřejmě, pokud nemáte prostě telefon s GPSkou, máte jenom tohleto, určitě zaměřujte prostě s tím, co vám zaměřuje nejlíp. Takže klidně i s nějakou starší GPSkou, jo, ale pokud máte telefon a ten telefon má přesnost třeba, jak se za chvilku ukážeme, 3 metry, tak určitě používejte ty telefony. Teďka tady máme 4 metry, takže možná když chvilku počkáte, teďka už 5 metrů, zase 4 metry, jo, když chvilku počkáte, tak se to třeba ještě zvýší, jo, takže ty 4 metry, to je vlastně ještě docela dobrý, ale trvalo nám to delší dobu.
A v podstatě to číslo, který máte potom na té GPSce, ty koordináty, já vám je teďka ukazovat nebudu samozřejmě, abych si neprozrazoval lokality, tak to si potom opíšete na papír. Na ten papírek si dopředu můžete předepsat třeba datum, potom ty GPS koordináty, pak jméno, lokalitu, to jsou vlastně věci, které archeologa určitě zajímají, jo? Kde jste to našli, přesně to místo zaměřené teda GPSkou a den nálezu. A případně i vaše jméno, aby vám mohli třeba nějakým způsobem poděkovat, nebo se to mohlo někam zaznamenat, pokud samozřejmě spolupracujete, což určitě doporučuji. A vy ty papírky si můžete i předtisknout, vyrobit si je, jo? Takže já jsem třeba používal, bohužel jsem ty papírky nenašel, takže jsem si musel teďka takhle poradit propiskou, že jsem si je vlastně předtisk normálně dopředu, nastříhal jsem je a měl jsem ty kartičky vlastně připravený. Takže tímhle tím způsobem vy si pak ten papírek vyplníte. No a vyplněný papírek už si připravíte do pytlíčku, k němu hodíte nález a pokud jste na výpravě s archeologama, tak to buď zavěsíte na tyčku, archeologové si to seberou, a nebo si to vezmete k sobě a odevzdáte to takhle do muzea. No a druhá možnost, kterou používám nejčastěji u zaměřování nálezů vlastně telefonem, tak to dělám následovně s pomocí vlastně už programu, takže to už nebudu moc natočit, ale budu točit normálně plochu telefonu. Samozřejmě musíte mít zapnutý vlastně GPS čip, zapnutý určování polohy na telefonu, a takový program, který používám k zaznamenání koordinátů, je právě program GPS Status. Vidíte ho tady dole. Ta aplikace samozřejmě chviličku hledá vaše satelity, ale my už teďka vidíme, že se to krásně chytlo. A ta chybovost, vlastně ta přesnost je 3 metry. To máte tamto chyba v závorce M, takže 3 metry. A pokud si ten program zakoupíte, což jsem udělal, stojí pár korun, tak vy si ho můžete tím, že budete jakoby na domácí obrazovku zmenšit do rohu. Jo, teď se nám zmenšil do rohu. Pak si vrvřu foťáček a vemu si ten nález. Takhle ho vyfotím. Ale nefotím ho tím foťákem, ale udělám si print screen celý obrazovky. Takže takhle. Rozmáčnete většinou power a volume dolů. Jo. A máme tady vlastně krásně zaznamenaný ten nález, máme ho na fotce a máme zároveň všechny ty podrobnosti, které vidíte tady vpravo dole. No a vy si ten obrázek pak můžete procházet normálně v galerii a až přijdete domů, tak si ty koordináty vlastně můžete přepsat, nespolíháte na papírky, které vám můžou uletět, na druhou stranu telefon můžete ztratit, může se vám to nějak smazat, může se vám to nějak pokazit, a to je taky samozřejmě potom velký problém. Jo, tak já doufám, že jsem vás nějak inspiroval. Pro ty, kdo třeba ještě nezaměřujete, tak vidíte, že to není nějaká tragédie, stačí nějaká starší GPSka nebo telefon, který většina lidí z vás má. A pokud chcete utratit pár desítek korun za program GPS Status, který používám, a používám ho právě proto, že vy si můžete zmenšit do rohu vlastně ty číslička, ty GPS číslička, a můžete si jednoduše udělat ten print screen i s tím nálezem a máte to takhle vyřešený. Jo? Takže já se pro dnešek loučím, mějte se krásně, ať vám to pípá, držím palce, napište mi, jak zaměřujete nálezy vy, třeba mi dáte nějaký tip na nějakou jinou aplikaci, nebo by dáte tip třeba na nějakou jinou GPSku než ten můj starý Garmin, a příští hledačka už by měla být zase s Carpathian Hunterem a já se na ní moc těším. Takže dejte odběr určitě, dejte mi paleček, jestli se vám video líbilo, jestli vás něco přiučilo, a já už brzo popádím domů, protože sluníčko už nám zase zapadá.